Jo, až já se vám ještě říct, naše stará maskotka, už Aleša, takže já jsem nový maskot, vybrala jsme, jo! A na video jsem nikdy nebyl, to je cučky, jdeme na první. Jako můj první pořád je ten. Stará niče se tam dá já. Já jsem měla na jednom pěšákovi, tak jsem si to z něho vzal. Lupej, supi, kope, já. Jsem dělala jednou pořádku, tak jsem si to z něho vzala. Vzala jsem si tu rodičku. Jo, já mám takovýho žilýho pejska, on to měl na sobě, tak jsem si to vzala z něho. Takový můj druhý pečpák, je tady ten. To je nové, říkaj, nemusíš si to, já se musím rozsvítit, nebo. To musíte vidět, ale se je tady celá, jo. To moc nevidíte asi, že byste to moc neviděli. Takže a málo pasa. Zaostři se, please. Nezaostří na skvál. Zaostřil se. Takže to má takové jako moje rodičko. Takové můj druhé, pojďme jak tady ten, to se už skončilo jako. Vidím. Má tady. Zaostří. Mama, tohle pošlu, co se ne. Jako můj třetí pečupák, je tady ten. Ježko má. A i lopasa, starek. Střed. A má tam pusu. Jako můj čtvrtý pečopák. No, čtvrtý je tady ten. Ne. Ne, čtvrtý je tady ten. What the fuck? Hey, what the jo. Padí, padíku. Ale má pusu. Tak. Teprve teďka ujíbá. Pak je tady ten. What the fuck? Hey, what the fuck? Takže se jí pečpák je tady ten. Spíkivaj. Kouj se nejete. Tenhle. Jako. Oh, počkej, tady ta malou pusu. Jsem moc ne. Moc. Teď ti dělám nějaká rychlá letečka. Pusu má tady. Dírk má tady. Pardon. Oh. A jako. Tady má svěřit. Má opus má tady, kde je to hodně, protože to má žář, ani někdo nebo. Jako, počkej, jak jenom kolika teď. Jako můj osmý pečpák je tady tahle díla. A když to zběžu, tak vidíte, tak je má bašičky špičky, zlatý, špičky, a já si řekl si, opus má tady. Jako, počkej. Jako by nemá ty pečpáky, to je ten. A je zdový a má opusy a je zdový a je ten. Uj, tady mám samý sestany a tady mám jenom první hostové. No, prostě dílku má tady. A opus má tady, kterou jsem mu dala, spíš to nevidět. A jako poslední desátý. Je tady toho nevěko, zdový Edice. Dva opusy dírku má a dva taky dírku. Dva opusy, ale to nám jsme pěkou z Lárice. Tak, teď to by byly asi všechny opusy. Takhle to vypadá. Když tu mám takhle ty pečopy. Tak, to by bylo asi všechno, vidí. A naschle.